Dobrý den, vítejte u videa, kde si ukážeme matematický popis vedení tepla. Je to nádherné cvičení na využití funkcí více proměných. Hlavně to je ale krok do světa reálných aplikací, protože se jedná o speciální případ difuzní rovnice, popisující téměř veškeré transportní jevy v přírodě. Ukážeme si, jak funguje vedení tepla. Nejprve si vlastně jenom připomeneme to, co zná každý z běžného života – Dále si ukážeme, jak matematika umí detailně popsat proces vedení tepla a jak dokáže fyzikální principy řídící tento děj transformovat do modelu umožňujícího dělat experimenty v počítači, tzv. in silico. Uvažujeme vedení tepla v tyči. Tyč se stavíme ze tří kousků o teplotách 150 a 0 stupňů. Na koncích přidáme krátké kousky o teplotách 80 a 20 stupňů. Teploty 80 a 20 na koncích udržujeme a sledujeme, co se děje s teplotou podél tyče. Příroda má tendenci vyrovnávat teploty a z místa o vyšší teplotě teče teplo do místa s nižší teplotou. Intenzita toku souvisí s teplotním spádem. Jak teplo proudí, navyšuje se teplota v místě, kam je teplo dodáváno a snižuje v místech, odkud je teplo odebíráno. Teploty se vyrovnávají a nakonec teplota klesá pozvolna a rovnoměrně od teplého konce ke studenému. Pro grafické znázornění se vrátíme v čase na začátek a vykreslíme si teplotní profil a intenzitu toku tepla. Osu X budeme směrovat doprava, jak je nejpřirozenější. Tok je potom kladný, pokud teplo teče doprava, a záporný, pokud teče doleva. Protože jsou grafy s teplotou i tokem pod sebou, je snadné zkontrolovat, že kladný tok je tam, kde teplota směrem doprava klesá a záporný tam, kde roste. Pojďme si tato místa najít. Uprostřed jsou dva velké skoky dolů ze 100 stupňů na 50 a poté z 50 na 0. Tomu odpovídá velký tok směrem doprava, tedy vysoký kladný pík na žlutém grafu s tokem. U konců tyče jsou dva malé skoky o 20 stupňů nahoru. Protože na nich teplota klesá doleva, teče teplo, doleva tomu odpovídají dva píky směrem dolů. Jsou menší než kladné píky, protože jsou vyvolány menším teplotním rozdílem. Tok tepla se během pokusu poměrně výrazně mění. Proto budeme na grafu s tokem měnit měřítko a vypisovat hodnoty pro maximum a minimum. Všímejme si, jak se teploty vyrovnávají a jak vyrovnávání teploty snižuje intenzitu toku. Nakonec teplota v tyči klesá rovnoměrně po celé délce, což způsobí konstantní tok podél celé tyče. To znamená, že se nikde v tyči nehromadí teplo. Žádná část se již dál neohřívá ani naopak. Jenom dodáváme teplo na udržení teplotního rozdílu mezi 80 a 20 stupni. Jedná se o stav, kdy se sledované veličiny nemění. O stacionární stav. Animace dává dobrý přehled o tom, co se děje v tyči, ale není příliš šikovná na případné numerické zpracování výsledků. Pro další zpracování je lepší informace prezentovat lépe. Například můžeme pro různé časy zachytit průběh teploty podél tyče nebo v různých místech sledovat časový vývoj teploty. Můžeme dokonce mít i obojí současně ve 3D grafu, avšak to je spíš pro efekt než pro další numerické zpracování. Jednodušší řešení jsou často přínosnější. Například můžeme vypsat data do tabulky a z ní potřebné vizuální informace generovat. Nyní víme, jak se chová teplo při vedení v jedné dimenzi a umíme tyto informace vizualizovat. Ještě musíme sestavit rovnici, která transformuje fyziku obsaženou ve sledovaném ději do numerického modelu. Proces vedení tepla je řízen dvěma základními principy. Za prvé, nerovnoměrně rozložená teplota spustí tok tepla. Teplo teče do míst s menší teplotou. Za druhé a do jisté míry naopak, Tok tepla ovlivňuje teplotu. Pokud do některého místa teče hodně tepla a jenom málo vytéká ven, kumuluje se v tomto místě teplo a teplota roste. Pro oba tyto principy se stavíme rovnice použitelné v numerickém modelu. Nejprve první princip. Zachytíme situaci graficky. Na vodorovné ose budeme mít rychlost růstu teploty ve vodorovném směru svisle tok, který je tímto růstem vyvolán. Kladná derivace teploty podle polohy znamená, že teplota směrem doprava roste, záporná derivace znamená, že teplota směrem doprava klesá. Kladný tok znamená, že teplota teče směrem doprava, záporný tok je tok doleva. Protože teplo teče směrem poklesu teploty, dvě kombinace nejsou fyzikálně relevantní. Závislost mezi veličinami tedy bude ve zbylých dvou oblastech. Navíc bude tato závislost procházet počátkem, protože bez teplotního spádu není tok tepla. Závislost může být zcela obecná, ale určitě bude spojitá a v okolí počátku ji můžeme aproximovat lineární funkcí, žlutou přímkou to znamená, že mezi veličinami na osách je přímá úměrnost se záporným koeficientem úměrnosti. Z praktického hlediska je výhodné záporné znaménko napsat explicitně a konstanta k charakterizující, jak se v materiálu dává do pohybu teplo, bude kladná. Máme první rovnici, rovnici, která říká, jak se nerovnoměrnost v rozložení teploty promítne do toku tepla. Nyní proskoumáme, jak se zesilování nebo slábnutí toku projevuje na změně teploty. Ukážeme si čtyři případy, jak může měnící se tok vypadat. Budeme uvažovat kousek materiálu a tok tepla. Teplo může téct doprava a buď slábnout nebo zesilovat. Například se může měnit ze dvou jednotek na sedm nebo naopak. To demonstrují dva případy v horním řádku. U toku doleva je situace podobná, ale tok je záporný. Pokud numerický směrem doleva do materiálu tečou dvě jednotky a vytéká sedm jednotek, máme situaci jako vlevo dole. Tok se mění z hodnoty minus sedm na hodnotu minus dva. Nezapomeňme, že hodnoty toku nečteme ve směru toku, ale ve směru osy, tedy zleva do prava. Podobně v pravé části se tok mění z minus dvou na minus sedm a to znamená, že zprava doleva do materiálu teče sedm jednotek a vytékají dvě jednotky. Z obrázku je jasné, že v levém sloupci do materiálu teče málo a vytéká hodně. Tedy materiál v daném místě teplo ztrácí a tím se v tomto místě s časem snižuje teplota. Tuto situaci identifikujeme tak, že tok tepla roste jako funkce polohy. V našem případě buď ze 2 na 7 nebo z minus 7 na minus 2. V pravém sloupci naopak do materiálu teče hodně a vytéká málo. Tedy se teplo akumuluje a teplota s časem roste. Tuto situaci identifikujeme tak, že tok tepla jako funkce polohy klesá. V našem případě buď ze 7 na 2 nebo z minus 2 na minus 7. V souřadnicích vodorovně vynášíme rychlost, s jakou roste tok tepla jako funkce polohy, a svisle rychlost, s jakou roste teplota jako funkce času. Máme opět čtyři oblasti. Znaménko derivace teploty podle času určuje, jestli se dané místo ohřívá nebo ochlazuje. Znaménko derivace toku podle polohy určuje, jestli tok sílí nebo slábne směrem doprava. Předešla analýza ukázala, které dvě kombinace jsou fyzikálně relevantní, totiž, že slábnutí toku způsobuje nárůst teploty a naopak. Stejná úvaha, jako před chvílí, ukazuje, že mezi veličinami na osách je přímá úměrnost se záporným koeficientem. Z fyzikálních důvodů píšeme konstantu úměrnosti na levou stranu, protože fyzika tuto konstantu úměrnosti dobře zná od jinut. Jedná se o součin hustoty a měrné tepelné kapacity. Tím máme i druhou rovnici pro druhý princip řídící vedení tepla. Máme rovnici, udávající, jak se prostorové změny v toku tepla promítají do změn teploty v čase. Pro odvození rovnice vedení tepla stačí dát dvě právě odvozené rovnice do jedné výjdeme z rovnice udávající časovou rychlost růstu tepla v závislosti na změnách toku. Pro pohodlí nebudeme derivovanou veličinu psát do čitatele, ale až za parciální derivaci. Abychom snížili počet neznámých, použijeme protok tepla vztah udávající, jak se tok tepla generuje prostorovými změnami teploty. Toto je tvar rovnice vedení tepla v jedné dimenzi. Je v něm obsažena veškerá fyzika řídící vedení tepla v jednodimenzionálních tělesech. Je to tvar, kde každá součást má přímou fyzikální interpretaci. Pro matematické studium je výhodnější násobení minus jedničkou nezahrnovat do derivace, ale použít větu o derivaci konstantního násobku. Tím máme rovnici ve tvaru pro matematické modelování. Často také pracujeme s případem, kdy konstanta k je nezávislá na poloze i na teplotě, tedy s homogenním materiálem s lineárními materiálovými vlastnostmi. Potom můžeme použít derivaci konstantního násobku ještě jednou a dostáváme ještě jednodušší tvar tvar s druhou derivací. Rovnice kterou jsme získali, kde neznámá je funkce dvou proměnných a v rovnici vystupují derivace této funkce, se nazývá parciální diferenciální rovnice. Přesné řešení těchto rovnic je obtížné. Naštěstí máme ještě i jednodušší alternativní cestu. Přibližnými metodami je možné rovnici převést na soustavu lineárních rovnic, kterých je sice obrovské množství, řádově tisíc a víc, ale každá rovnice obsahuje poměrně málo neznámých. Počítač umí takové soustavy rychle a efektivně řešit. To mi také umožnilo udělat simulaci, se kterou jsme začali naše povídání. Ukázali jsme si, jak probíhá vedení tepla v jednorozměrné úloze a jak je možné odvodit rovnici, která tento proces popisuje.